Sociální sítě je zvláštní fenomén moderní doby a to jsou ty obrázky, na které vy se díváte, jak tam ti lidé sedí zavřený v těch vlastních domečkách a v těch domečkách jejichž okna vedou někam úplně jinam než k ostatním lidem. Oni vytvářejí jeden velice zvláštní efekt. Aby nás sociální sítě totiž nejsou primárně konstruovány pro nás jako uživatele, abychom si mezi sebou povídali. Sociální sítě jsou, a proto se vyvinuli Google, YouTube patří Google, Facebook, Twitter, v nejbohatší nadnárodní koncerny světa. Jejich reálná moc a reálné zisky dneska převyšují zisky, nebo dneska převyšují budžety států. Budget Spojených států amerických už dneska zastíní budget Google už dneska zastíní roční budget Spojených států amerických. Tak velká moc a tak velký rozpočet to je. Rozpočet, roční rozpočet, objem částek, se kterými hospodaří ta firma, je tak velký, že se vyrovná ročnímu rozpočtu velkého státu. Když sečtete dohromady rozpočet Google, Amazonu a možná, že už to bude stačit, tak se dostanete na částku, se kterou ročně hospodaří Spojené státy americké. Taková je to síla. A tahle zábavní média jsou zábavní proto, aby nás udržela při pozornosti a v určité činnosti a v určitém sdílení obsahu, ale nejsou tady pro nás. Ta jsou tady proto, aby vydělávala peníze. A vydělávají peníze tím způsobem, že na ně jednak výrobci umísťují své reklamy a my je přitom konzumujeme, nechtě, to je primární část. A druhá, skrytá a mnohem výnosnější část tohoto biznisu spočívá v tom, že vaše data, vy totiž jako uživatelé produkujete data. Je to divný, ale je to tak. Zatímco se pohybujete na sociálních sítích, tak vaše chování na těch sociálních sítích je měřeno. Jak dlouhou dobu se podíváte na určitou část videa, zapnete si nějaké video na YouTube a teď ten robot nebo algoritmus nebo stroj zatím měří, po jaké době jste to video vypli. Dokoukali jste ho do konce? Vrátili jste nějakou část a přehráli jste si ji znova? Za jak dlouho jste se k tomu videu vrátili? Jaké další video jste si potom vybrali z nabídky, kterou vám ten algoritmus vybral? Kam jste potom z YouTube odešli, na kterou stránku? A tyhle ty data o vašem chování mají pro inzerenty, respektive pro firmy, které inzerují cenu zlata. Dneska všechno, co se počítá, je vaše mediální pozornost. To je to nejdražší zboží, které můžete na internetu koupit. Pozornost uživatelů. Vy samotní jako jednotka a vaše data nemají žádnou cenu a vaše pozornost, ale když to agregujete po milionech, vznikají vám vzorky, které mají obrovskou hodnotu marketingovou a které mají obrovskou hodnotu pro ty, kteří tato data prodávají a pro ty, kteří je nakupují. To je takový B2B business, my v tom figurujeme jenom jako ti malí čičmundi, kteří klikají na videa a lajkují a stejně tak na Facebooku. To, jaké posty sdílíte, co verbálně obsahují, co je tam napsáno, to vyhodnotí, dneska už je schopná obsah postů vyhodnotit, v podstatě softwary, které už se blíží umělé inteligenci, jsou schopni vyhodnotit slovní obsah postů, které sdílíte, poměřit ho nějak s tím, co sdílejí ostatní a zařadit vás do jedné ze 100 skupin, které je potom inzerenti nakupují, jako v takových balících. To znamená, pro ty inzerenty, pro ty velké firmy, které si kupují reklamu na sociálních sítích, že vy jste vyhodnoceni, změřeni a zařadeni, říká se tomu psychosociální profil na sociálních médiích, vaše zájmy, vaše koníčky, fotografie, které máte rádi, sdílíte spíš zvířátka nebo spíš kytičky, spíš recepty nebo auťáky, spíš strach nebo spíš smích, která emoce je vám vlastní, čeho se bojíte, zůstáváte delší dobu viset na postech, které se týkají sexu nebo něčeho pobuřujícího, tohle všechno ten algoritmus vidí. Jak dlouho to čtete, jestli to lajknete, jestli tam dáte toho hnusáčka, nebo jak se ten negativní smajlík jmenuje. A na všechno tohle jsou datové tabulky, do kterých to padá. A
ty datové tabulky vytvářejí obrovské databáze a obrovské datové vzorky. A to je skutečná podstata biznisu sociálních sítí. Oni potřebují udržet vaši pozornost, aby vás pak mohli prodávat v těchto vzorcích inzerentům. Dokud se tak dělo komerčním inzerentům, byl svět ještě relativně kapitalisticky v pořádku, protože to nejhorší, co se vám mohlo stát, je, že vás koupí nějaká firma na to, aby vás ovlivnila a přímo vám na míru a tomu vašemu vzorku ušila reklamu, protože ví, že jste zrovna člověk, který se bojí povodní, má rád zvířátka a kočičky, často kliká na recepty, a má třeba fobii ze žraloků, já nevím, teď jsem tak plácla. A tomuhle vzorku vy můžete přímo na tělo, které je relativně malej, ušít levně malou reklamu, která ho zasáhne na citlivých místech, protože o těch už ten algoritmus ví. A to znamená, že bude dvakrát účinnější než nějaká obecná reklama v televizi, která je na milion lidí, o kterých ani nic nevíme a musíme jim tvrdit, že náš prací prášek je ten nejlepší. Zatímco, když vám v té individualizované reklamě podají po ložičkách, že něco o žralocích a něco o koťátkách a pak do toho nasunou ten prací prášek, tak vy ani nevíte, proč jste to koupili, protože to s váma nějak hnulo. A mezi tím to zapomenete a pak si na to vzpomenete v obchodě, protože se to vyvolá z té spodní paměti. Čili dokud to bylo jenom reklamním nástrojem, mohli jsme žít ještě relativně v klidu s tím, že jsme sice manipulováni, ale nikterak k životu nebezpečně. Problém je v tom, že mezi tím to přerostlo do obrovského průmyslu ovlivňování, nejprve volebních kampaní a posléze do nástroje, kterému se říká hybridní válka nebo informační válka. Protože bylo velmi snadné pochopit, že když tyhle nástroje můžou používat velcí marketéři, kteří slouží politikům a politickým stranám, proč bych to samý nemohl já použít jako válečník, který chce ovlivnit území nepřítele a implantovat tam myšlenky, které já potřebuji, aby si ti lidé mysleli, aby přestali bojovat, a našli nepřítele uvnitř vlastního státu, se kterým si budou, a teď promiňte, chtít dát do držky.